Dobre. Sú dve pravidlá. Dobrodružstvo nepočká a tady, kamarády. To som sa naučil od zemi. Ale ja, Marian to točí. Tak Bluetooth. A to vypadá dobře, ale zase, abych dělal krásku. No má, to bylo z pranku. A už tam bude. Jedu. A tak prečo? Ale sa usmieva. Chtěl jsem ti upozornit tady na speciální situaci.